Bazooka. Slavná americká bazooka, pojmenovaná po hudebním nástroji, který připomínala, je jednoduchá trubka s mechanickým odpalovacím mechanismem. Je jako obrovské dělo, ale vlastně je to jen taková vodící trubka pro projektil. Zpětný ráz byl vyrovnán protichůdnými silami projektilu letícího kupředu a reaktivní silou náplně. S pistolovou rukojetí a dřevěnou ramenní opěrkou zbraň vážila jen 6,5 kg. Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.